Město Boskovice se o víkendu 4. a 5. května stalo hostitelem sportovních delegací z partnerských měst. V sobotu se jako první utkali dorostenci FC Boskovice a Ravy Mazověcké. Po vyrovnaném boji vyzněl výsledek lépe pro hosty z Polska v poměru 4-2. V sobotu dopoledne bojovala boskovické Orlovně v stolním tenisu dvě družstva Boskovic, dvě družstva Ravy a jedno z Frán. Již zdříve známá nadvláda polských hráčů se opět projevila a první místo Ačka Ravy tak nebylo překvapením. Na druhém místě skončilo boskovické Ačko, na třetím B tým z Ravy, na čtvrtém domácí Bčko a na pátém místě skončili hosté z Frán. Jednotlivci bojovali v neděli dopoledne. Po vynikajícím finále si vítězný pohár odvezl do Ravy Gregor Sitarek, který porazil Premka z Věrže. Hlavní sportovní události v neděli byl volejbalový turnaj juniorek. Do tohoto boje nasadilo dva týmy belgické město Frán, Rava a Boskovice po jednom. Hrálo se systémem na dva hrané sety a turnaj byl napínavý do posledního míče. V posledním zápase hráli Boskovice s týmem Frán B, který do té doby nezískal ani set. V případě vítězství by se Boskovice stali celkovým vítězem turnaje. Bohužel se to nepodařilo, Boskovice vyhráli pouze první set a druhý prohráli 23-25. Bylo tak na rozhodčích, aby se četli poměry všech setů mužstev Frán A a Boskovic. A výsledek? Frán A vyhrálo turnaj o pouhé dva míče před Boskovicemi. Třetí skončila Rava a čtvrté Frán B. Všichni odjížděli z Boskovic maximálně spokojení a již dnes se těší, až příští rok přivítají ve svých městech sportovce z Boskovic.